Johana Nejedlová ze spolku Koncent upozornila na jeden text vaší písničky. Ta píseň se jmenuje Stává se to i v lepších rodinách. A tady je kus z té písničky. Opatrně vedle tebe leží, přece se nezdám tak lehce. A žena touží pomilování, milování, no, i když tvrdí, že zrovna nechce. Chystám se zaútočit znovu. A rukou začínám šmátra, Říkám ti slova k tomu, on ty do toho začínáš nahá plakat. K tomu je potřeba dodat, že Johana Nedlová to ve svém tweetu, který zveřejnila, spojila rovnou s termínem rape culture, to znamená vlastně jako s popisováním nebo možná jako s vyvzýváním prostě ke znásilnění a tak dále. Napadlo vás někdy, že ta písnička je zahranou? Uh, víte, já jsem tu písničku složil asi před sedmi lety, hmm. možná osmi, nepamatuju si to přesně. Uh, měla to být veliká nadsázka. Uh, mělo to být vlastně zesměšnění toho chlapa, který se vrátí domů ke své milovaní ženě a má pocit, že by mohl být dobrý milenec, ale usne u toho. Uh, nevhodně, teď zpětně, když jsem si to poslech po těch letech, já zapomněl, že tu písničku mám. A nehraje mi, že vyhráli jsme ji asi třikrát. Uh tak se uvědomuji, že jsem nevhodně prostě volil rýmy a slova a opakání a podobně. Je to nevhodné vlastně. Teď zpětně už bych to takhle nesložil. A pardon, teď ale říkáte, že to byla nadsázka. Ano. A jste umělec. Ano. Je, říkáte to dobře, ale já se snažím jít trochu naproti tomu, že jsem natolik empatický, že si umím představit, že někomu, kdo třeba opravdu nějaký traumatizující zážitek z zažil, to může působit nepříjemné pocity. A to, ta vlna, která se na mě jako navalila, samozřejmě, já chci mít nějakou sebereflexi, takže já, stoprocentně to byla nadsázka, stoprocentně to uh, nemělo legalizovat znásilnění, připadá mi to až trošku na jednu stranu úsměvný, na druhou stranu jsem se rozhodl písničku ze všech uh, platform stáhnout, hmm. a to i z YouTube. Ale zároveň by se u tohoto tématu nerozdržel, protože já jsem nic neprovedl, já jsem nikoho nepřijel na přechodu, neodjel jsem od nehody, nikoho jsem nenapad. já jsem napsal pár uh, uh, řádků, který upřímně teď zpětně hodnotím jako, že to není to ono. Přijde vám to celé nefér? Přijmi nefér, že mi někdo nezavolal před rokem, před dvěma, před pětinou, před Přijde Přijmi nefér, že mi Johana nezavolala, neřekla, já mám nějaký názor, je nás tady tolik a tolik, zbuzuje to v nás emoce, nechcete se k tomu nějak postavit. A já bych nejspíš řekl, že jo, ale to, že to vyšlo den po a, a zahltilo mi to Instagram s právama typu, jestli jsem si to znásilnění užil a podobně, a je mi trochu z toho smutno. To je jenom otázka. Nedává to logiku, když jste daleko více nasvícen po obdržení tří cen v pátek večer, že vlastně někomu to bude stát za to se prostě podívat na texty vašich písniček? Je to možné. Já, já v tom nehledám žádnou konspiraci nebo něco, že by mě někdo chtěl, jako zne, jak to mám říct, uh, nějak ublížit. Uh, každopádně mám pocit, že ty tři ceny jsou jenom nějaký jako střípek a vrchol. Já tady. Z kolik lidí na nás chodí a jaký úspěchy poslední dvou máme. Myslím, že to mohl přijít daleko dřív, ale jak říkám, já se, jako, je to opravdu, ještě na tom papíru bez té muziky, to zní fakt jako mimořádně špatně, já to, já to vidím, je to tak. Ale jak říkám, mě to je Pardon, to, to, zní hůř, než když zpíváte o šmátrání a, jako samozřejmě, a tak dále? Samozřejmě, zní to mnohem hůř, protože a to regé mělo to být vtipný, je to 6 let, 7 let zpátky, myslím si, že mě, jsem pardon, si to u, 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 uvádíte 6 nebo 7 let zpátky, to na věci něco mění? Mění to na tom, že kdyby někdo z fanoušků nebo z lidí prostě jako napsal, hele, tohle to se asi šlápnul vedle, prostě já skadám desítky písniček, tak já v rámci sebe Reflexe se si řeknu, to, jo, hele, ale možná, že na tom něco je. Hmm. Ale to se prostě nestalo. Uh -huh. A tímto... Podom... to byla první reakce od té Johany na Jedlové. Ano, ale já to tím neobhaju. Já jenom se snažím jako vysvětlit, že že, že, to je strašně strašně událost, kdyby to byla nějaká moje aktuální písnička, tak samozřejmě jako reaguju jinak a, a, chápu to, ale já jsem jich pak složil desítky prostě a, a jak říkám, nerad bych se u toho tématu nějak přehnaně zdržel, já jsem pak milující jako táta, partner a syn a dělám spoustu charit a jednoznačně odsuzuju násilí a na ženách a jednoznačně jsem připravený podpořit jakýkoliv projekt, který prostě se zabývá touto tématikou. Martine, vím, že to je vaše práce, ale zároveň opravdu tohleto téma je něco, co už jsem vysvětlil a pojďme od toho dál, protože já jsem se za to omluvil, udělal jsem všechny kroky a teď, teď... Nechápejte mě špatně, já vás opravdu nechci nikam tlačit a tak dále. Já Čtu třeba vaše uh, slova z rozhovoru pro Refresher, kde jste napsal nebo řekl: Evidentně se moderní americký směr typu mýtu dostal už i k nám, a ačkoliv nic ne nezlehčují a platí, že naprosto odsuzují jakékoliv znásilnění či rasismus, mám jisté pochyby o směru, kdy se budou vyhledávat a odstaňovat již léta staré písně či filmy kvůli genderové vyváženosti či na cásce. Zajímalo by mě, jestli tohle je ten případ. Proto jsem se ptal, jestli to cítíte, že to není fér. Já jsem pochopil, že ten uh, spolek nebo organizace. A chci nastavit nějaký zrcadlo, otvírat témata a, a debatu. I tohle je v debatě. Co jsem napsal? Já se k tomu postavil. Jeho něj jsem zavolal a řekl jsem, vysvětlil jsem jí to. Jaký Od... byl východem ten telefon? Byl příjemný. Já jsem jí řekl to, to moje vysvětlení. Ona mi řekla nějaký svůj pocit a rozloučili jsme se naprost, naprosto přátelsky s tím, že se prostě potkáme třeba za 14 dní na kafe. A, takže takhle to bylo. Já jsem se k tomu postavil. Tohle je s pravda. Teď mám trochu pocit, aby někdo prostě nehrál v mých písničkách něco dalšího. Jako. Já vám vlastně k čemu směřuju? Protože úplně jako naše rychlá rešerše u dalších prostě umělců v Česku. A k tomu se váže vlastně moje otázka. Jestli jste to nevyžral za spoustu ostatních? To jsem Pro... no, protože Punčocháče od Činasky. Jo, holka, kdybych to věděl, že je to poprvé, tak bych tolik nepospíchal. Kdyby tolik nepospíchal, sundala bych si punčocháče. Kabáti. Děvku jsem si pozval do svojí všivý postele, abych na ní měl. Štíp jsem kasu v kostele a tak dále a tak dále. Nebo Radek Banga jeho kapela Gypsy. Omlouvám se za přesnou citaci, chceš prcat, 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 celou dobu o tom mluvíš. Marně se tomu bráníš, vždyť nakonec mě stejně vykouříš. Takže vlastně, jako je kdyby... No, ale jste to vy, kdo nakonec v tom veřejném prostoru říká OK, tuhle tu písničku stahuju ze svých streamovacích služeb. A ta moje otázka vlastně je, jako, jestli to má smysl tohle to udělat. Já jsem chtěl být férový a chtěl jsem, uh, nebych jak to mám říct, chtěl bych prostě nikomu nevylovat pocity, že, ta písnička opravdu vypadá špatně na tom. Já to přiznávám, je to sebe reflexe. kdyby jsem měl nějaký přesvědčení o tom, že hej, tohle je prostě jenom pár slov, prostě kteří ti nemůžou vůbec ublížit, nech mě být, prostě já jdu domů za svým synem a tam s ním budu, tak to udělám. Já jsem na to dost tak jako tvrdý člověk, ale já tady vnímám, že na tom papíře to vypadá opravdu jako špatně. A že něco takového by člověk, který ho poslouchá sta tisíce, jestli ne milion lidí, možná na to měl minimálně nějak reagovat, což jsem udělal. A jsem z toho poučený a nejspíš už nebudu skládat písničky tohohle charakteru. Opravdu to mě by a mělo to zesměšit toho muže. Asi si to odpustím příště.